Ahoj všichni, zdraví vás Takara ze Stínu Sakur. No a dneska jsem byla na Kengaku. A Kengaku znamená prohlídka nebo má den otevřených dveří. Jo? A co jsem dělala za Kengaku, tak dneska jsem se byla podívat na velkýho ve škole. A pozvali nás na dnešek na hodinu tělocviku, takže jsme se tady sešli ve velkém počtu celkem. Jo, a takhle to tady vypadalo. Děti byly rozdělené do 4 skupin. No a předvedli nám pár cviků. Tak tady jde krokodýlí chůzi. A video jsem se snažila dát tak, aby ostatní děti nebyly poznatelné. Jo, takže nejvíc tam bude vidět velký. Jo, a občas to bude tak jako skákat, tak se na mě nezlobte. No, pak tady bylo jakoby usagi pionpion. Jo, takže skákali na žíněnce. Jo. Tady vám to velký ukazuje, pion, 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 šlo mu to docela dobře, že je to takový zajíc. No a bylo to zajímavé, nicméně na tuhle tu jakoby ukázkovou hodinu, tak oni trénujou, jo, takže prostě připravujou, aby to bylo perfektní, jo, tady je válení sudu, tomu moc nešlo, jo, a trénují na to, jo, což si myslím, že není úplně... Já nevím, já tyhle ty nacvičovací hodiny nemám moc ráda, jo. Prostě pokud se chci kouknout na velkýho, tak se chci kouknout, jak prostě to zvládá normálně, běžně, jo. Jo, tohle to bylo připravené a stejně dělal blbosti, jak můžete vidět prostě. Tohle je skákání přes žíněnku, jo. Oni skákají přes žíněnku asi z důvodu bezpečnosti, mi tak přijde. Jo, to je tak jediné, co mě napadá, proč to dělají přes žíněnku, protože mi to přijde jako hodně těžký. Těžší než přes lavičku. No, jako bylo to zajímavé, prostě přišli jsme tam a zakroužkovali jsme jméno svoje, že jsme přišli, jo, a samozřejmě proběhla dezinfekcikou a také měření teploty, jo, tady vidíte most, ale takový docela blbej, jo, takže na to musím máknout. No, tohle bylo bavilo nejvíc a tam úplně zapomněl, co má dělat. Jo. Tam nebylo úkolem si s tím hrát, ale prostě pak se otočit zády a zbuknout se na záda, což je průprava na kotrmelec, bych měla říct, kotrmelec zad. Což mi překvapilo, že prostě v první třídě oni ty kotrmelce ještě nedělají. Jo. Protože, co si pamatuju, tak v českých školkách už jsme to s dětma trénovali jakoby, kotol vpřed, kotol vzad. Jo, pokud se nemýlím, jo, klidně mě opravte v komentářích, ale když jsem učila v Čechách, tak mám pocit, že jsem učila tyhle ty věci, jo, že nás to i učili ve škole, jak to učit, jo, takže docela mě to překvapilo. No a tady si všimněte, že to nedělá na žíněnce, dělá to na parketách. No prostě nedává bacha, ani trochu nedává bacha, ale hlavně, že ho to baví, no. Za chvíli po něm půjde učitelka, protože si všimne, že nedělá, co má dělat. Jo, a nějaké nenapomínala, jo, takže dělala tam docela blbosti. Jo, teď už po něm jde. Jo, takže bylo to zajímavý určitě, jo, ale prostě když člověk pracuje, tak si myslím, že na tyhle věci nemá úplně čas, jo. Takže nejsem úplně si jistá, zda tohle to potřebuju vidět třeba příští rok, ale chápu, že prostě když tam jdou všichni rodiče, tak to já si budu muset vzít volno taky, i když jako můj zaměstnavatel se na to nebude tvářit zrovna super, jo. Protože když nejsem v práci, tak neučím, že? Jinak jako všimněte si, že mají všichni stejný úbor, jo, a není to rozdělení na holky, kluky, jo, mají bílý triko, modrý šortky, jo, pak mají také jakoby ty jejich uabaky, což jsou cvičky, jo, tak ty mají speciálně na ten tělocvik, mají na tělocvik cvičky a pak mají na normální chůzi bílé cvičky. Jo, a tady už se blížíme ke konci, poslední pozdrav, no a už se běží na další hodinu, jo, děti se budou převlíkat, uklízí se, jo, nesmí si zapomenout svoji sujto, což je láhev s vodou, kterou nosí sebou, jo, takže bylo to zajímavé určitě, zase jsem se viděla malýho, jak blbne a neposlouchá, tak mě to zase oblažilo. Jo, já jsem měla to štěstí nebo neštěstí, že jsem ho učila, když byl ve školce, jo, jako učitelka, musela mi říkat ta paní učitelko, jo, a takže vím, o co jde. No, tak jsem vám ukázala letem světem, jak probíhal ten Kengaku na tělesnou výchovu.
Ode mě je to tedy vše. No a já se budu těšit zase příště u dalšího vlogu. Děkuju za lajky, děkuju za subscriby. Jo, díky moc za podporu, moc si toho vážím. Mějte se krásně a zase někdy. Ahoj.